Tam je barva, červená barva. Tady je taky, v tom drakovi. Narazítka, na pečete. Tak mě ten mobil nějak zklamal, ale on mě vypnul v půlce, že jo. Když princezna zakričela pomoc! Jak ji honila ta věštkyně. Zvolala malá princezna. Věštkyně se k ní pomalu blížila, tiše a sypěla. Pomoc, jistě že, jenže já ti můžu teď pomoct, dušičko. Takže ty hledáš svoji mámu! Věštkyně se opřela rukama o stůl, pomalu se začala okolo něj přesouvat, aby se dostala k malé princezně co nejblíže. Děvčátko před ní ustupovalo kolem stolu s magickým pentagramem. S vyděšenýma očima se dívalo na dlouhé kostnaté prsty. Ženy v černém, jak se postupně posouvají stále dokola a snaží se po nich chňapnout jako drápy. Nějaké divoké šelmy. Mihotavé světýlko svíčky dělalo z věštkyně ještě větší příšeru, než v skutečnosti byla. Malá princezna se ze strachu schovala pod stůl. Já! Tady já! Schovala se bála! Já! Věštkyně chvíli nevěděla, kam se poděla, ale pak, když nazdvihla tkaninu, tkanou přikrývku spatřila tam schoulené, ale tady je, malé, bílé tělíčko, ale princezny. Vylez, ty štěně, nebo uvidíš! Zasypěla. S námahou si klekla na zem, protože na noha měla boty s vysokými, tenkými podpatky a začala lézt po čtyřech malé princezně. Tak abys věděla, třikrát se mi někdo jako ty pokusil vstoupit do života, ale ani jednou mi tarotové karty nenaznačily, že je na to vhodný okamžik. Všechno se na tomto světě pomíjející, proto všechna moje děvčátka musela jít pryč, ať už chtěla nebo ne. Říkáš, že hledáš mámu? Rozumím, věřím na znamení. Já jsem tvoje maminka. Pojď ke mně, slyšíš? Rychle! Malá princezna se ani nepohnula. Nechápeš, že i ty jsi pomíjející? Malá princezna se třásla strachy, rychle stáhla ze stolu těžkou tkanou přikrývku a věštkyně se do ní celá zamotala. Navíc padl na zem i svícen s poslední hořící svíčkou a byla tma. Jo, co se stalo dál, to už víme. Malá princezna se v panice schovala do výtahu, který uvízl mezi 7. a 8. poschodím. Jediné, co chtěla, bylo, aby se co nejrychleji dostala do 9. poschodí. Jo. Máme tady 11. Když chce být člověk vtipný, stává se mu, že trošku lže. Jo. Zmiňuji se o tom proto, že jste mě nebrali tak docela vážně. Když řeknu, že jsem byl zavřený v tom výtahu, co já vím, 9 měsíců, samozřejmě, že to není pravda. 9 měsíců je dost dlouhá doba. Za tu dobu se může ledasco stát. Přesně takovou dobu musí být miminko v maminčině bříšku, než přijde na svět. Bývají ale i takové děti, které pospíchají. Nechce se jim tak dlouho čekat a svoji netrpělivostí či zvědavostí, jak to na tom našem světě vypadá, můžou svým rodičům udělat spoustu starostí. Je jasné, že teď jsem měl na mysli malou princeznu. Vraťme se však nejdříve ke mně.
Umíte si predstaviť, jak sem vypadal. Sedíci ve tmne, na podlaze výtahu, s nohama přitaženýma pod bradu. Hele, jo, ve tmne, ve výtahu. A s hlavou opřenou o kolena. Jo. Ano, jako takový človíček, čekající na své narození. Že jo. Dřímal jsem. Vnímal jsem, co se okolo děje, ale zároveň jsem nic nechápal. O miminko i tehdy, když je ještě v bříšku, se stará jeho máma. Například o to, aby nemělo hlad nebo řízení. O to, jestli netrpí žízní já, nebo jestli se s prominutím nepotřebuji jít vyčurat, se nestaral nikdo. Začalo mě to trápit a dost naléhavě. Vstal jsem, protahol jsem si stunuté končetiny a začal jsem bouchat zevnitř do dveří. Otevřete výtah, opravte ho! Hej, slyší mě někdo? Pomoc! Uvizl jsem ve výtahu! Zavolej to opraváři! Hele, tady. Jo. Je to možné? Aby mě nikdo neslyšel? Křičel jsem zoufale. Nebydlím přece na poušti, ale v normálním domě, kde žijí, aspoň doufám, normální lidé. Znám starou paní učitelku, stále sedí u okna a usmívá se. Jo. Nebo ta sympatická novinářka, neustále do něčeho rýpe, že jo. Máš většině nefungující výtah, to by mohlo být její téma. Ona je přece povolaná k tomu, aby vytočila číslo servisního technika. Opraváře. A nebo paní dokonalá. Překáží jí každé smítko pouzené na schodišti. Píše obyvatelům domu vzkazy, aby si před vstupem do domu dokonale očistili obuv. Nemohla by prověřit? By jít prověřit, jestli nějaký nevychovanec znovu nenalepil žvíkačku na některé tlačítko výtahu? Přišla by na to, že výtah se zasekl mezi 7. a 8. poschodím a já jsem zachráněný. Ne. Dnes se zjevně nikdo nepotřebuje vozit výtahem. Každý je zavřený ve té své obývací krabici a o nikoho se nezajímá. Znovu jsem se sesunul na zem a opřel se hlavou o stěnu svého vězení. Začal jsem malou princeznu chápat. Člověk musí být opravdu pořádně, musí mít opravdu pořádnou dávku trpělivosti, aby měl nervy vyčkat, až všechno bude takové, jaké má být. Jak je to předepsané, nařízené či dané někým zhora? Nebo zdola? Teď nevím, protože ve výtahu je to dost relativní, že jo. Promiňte, chtěl jsem říct, že je to celkem fuk, protože výtah je jednou nahoře, jednou dole, že jo. Uf! Jestli tu zůstanu trčet ještě jednu hodinu, proměním se ve filozofa. Lekl jsem se. Přirovnávat život člověka k cestě výtahem není nijak originální, protože se to jaksi samo nabízí. Je jasné, že člověk, když se narodí, nastoupí v přízemí a potom už jen stoupá, stoupá a stoupá a stoupá a stoupá a stoupá a stoupá a stoupá. Až ho to vytáhne rovnou do nebe. Samozřejmě jen v tom případě, když si to zaslouží. Kdo to však dokáže posoudit? Tak dost! I když sedím ve tmě o žizni a hladu, nezačnu se trápit zpytováním svědomí, zda se mi podaří žít tak, aby mě můj výtah vynesl až tam, kde dělají liftboje malí andílci, tedy do nebe. Chvíli jsem se snažil na nic nemyslet, ale to se vlastně nedá, zvláště když je člověk sám. Musím říct, že na samotu jsem byl zvyklý a vycházel jsem s ní celkem dobře.
Možná proto, že ja vycházím dobře především sám se sebou. Totiž, jak je člověk rozhádaný s vlastním já, nemůže se divit, že nenávidí sousedku, po které zůstávají ve výtahu očurané rohy, teda po jejím nerychovaném teriérovi, nebo dámu, která si pronajala volné prostory k přízemí našeho domu a začala tam provozovat věštírnu, aby mohla navštěvovat podivná individua z podsvětí. Napadlo mě, že kdyby se mi přece jen přihodilo něco špatného, svedu to na toho malého, všude čůrajícího psa. A jestli tady, nedej bože, umřu žízní, bude to mít na svědomí ta neseriózní, střapatá osoba, která manipuluje osudy lidí jen kvůli tomu, aby z nich vytáhla nějaké centíky, peníze. Když je člověk dlouho sám, může začít dělat hlouposti. Z nudy, z beznaděje. Nebo rovnou z hlouposti jako takové. Sedě na zemi výtahu, najednou jsem si uvědomil, že mě v kapse lkalo, co si tlačí. Co to tam je tlačí? Co tam má? Co to? Svaze klíčů. Vytáhl jsem ho a začal jsem s ním cinkat. Co když je na tenhle zvuk někdo citlivý? Znovu nic. Najednou jsem se přistihl, že jsem hrotem klíče začal cosi škrábat na stěnu výtahu. Vím, že se to nedělá, ale když tam byla taková tma, neviděl jsem, co dělám. Neuvěříte, ale já jsem z pocitu nevýslovné osamělosti na tu stěnu vyril celou básničku. A to. Na planetě solitér žije psíček solitériér. Co tam žere? Konzervy či granule? Ty měl už minule. Pojedl si. Pojedl i soláčky, soletky a soláču. Ale to asi se tu rozpláču. Perím. No to je konec. Jestli náhodou tento výtah někdy někdo opraví a přečte si, co jsem tady v zoufalství načmáral na jeho sololitovou stěnu, určitě si pomyslí, že jsem už musel být pořádně hladový, když jsem vymyslel takové nestravitelné rýmovačky. Prý solidní člověk a čmára po stěnách výtahu hlouposti. No a v tom se zjevila ona, malá princezna. Nevím, jak dlouho jsme si povídali, ale když jsem vyslechl její příběh až do konce, najednou se ozvalo. Škyt, vrr, a bylo světlo. Rozhlédl jsem se kolem sebe, seděl jsem na podlaze, sám, vedle mne ležel na zemi poskládaný list papíru. Výtah se najednou pohnul směrem dolů. Tak to jste ho rozbil vy, no jasně. To bylo to první, co jsem zaslechl, když se otevřely dveře. Stály tam všechny. Paní Dokonalá, Zahradníková, novinářka i trojmáma. Konečně! Oddychl jsem si a s úlevou jsem opustil svoje vězení. Paní Dokonalá nakoukla dovnitř. Byl jste tam sám nebo... Malá princezna, kam se poděla? Nebo se mi to všechno neznalo? Všiml jsem si sousedku novinářku, že sousedka novinářka si mě podezřívavě přeměřuje. Co jste dělali v tom výtahu? Povídal jsem si s malou princeznou. Neviděli jste ji někde? Takové malé děvčatko, asi 6 let. Setkala jste se s ní? Vyprávěla mi o tom. Trojmáma nesouhlasně zakroutila hlavou. V našem chodu jsem jediná, která má děti. Žádné jiné děti tady nežijou. A to, ještě ta vaše sousedka, znáte ji přece, bydlí naproti. Čekají miminko, ale než se bude dítě vozit ve výtahu, to si ještě počkáme, řekla Zahradníková. Děti rostou otravně pomalu. Myslíte,
popíchla jí paní Dokonalá. A co vyrostlo z toho vašeho? Co je vám do toho? Vyštěkla na ní Zahradníková. Pochopil jsem, že tam už nemám co dělat. Beze slova jsem se vzdálil od hloučku sousedek a odebral se dolů po schodech pěšky. Když jsem byl ve třetím poschodí, uvědomil jsem si, že mám u sebe ten dopis. Ten, který jsem našel ve schránce předtím, než jsem se setkal s malou princeznou. Najednou jsem byl přesvědčený, že jeho obsah a moje setkání s tím neobyčejným děvčátkem musí nějak souviset. Zhluboka jsem se nadýchl a bral jsem schody po dvou. Bing, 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 bing. Aby byl co nejdříve za dveřmi svého bytu. Třetí poschodí, čtvrté, páté, šesté, tu. Na odpočívadle mezi sedmým a osmým patrem jsem se najednou zarazil. Jak si se mi nedostávalo dechu. Pochopil jsem, že právě na tomto místě došel dech i našemu výtahu. No, nesmím tu zůstat stát, nebo se mi znovu něco stane. Jo, osmé poschodí. A deváté. Jo. A od té doby už uběhlo 6 let.